Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta, Svobodného rádia, je pan přírodovědec, docent Martin Konvička. Pane docente, dobrý večer. Dobrý večer, přátelé, dobrý večer, posluchači. Jsem tady připraven. To jsem rádi. Takže zaprvé jsme se domlouvali, že bychom se mohli zmínit o tom, co teď hýbe v podstatě mainstreamem a novinami po celém světě, a to je ten nebezpečný virus koronavir, o kterém se píší mnohdy až, řekl bych, pandemické obavy. Tak jak to vidíte? Vy jste přírodovědec. Já vím, že nejste virolog, ale přece jenom k tomu máte, pane docente, trošku blízko. Jak vy vidíte tenhle ten problém s tímhletím virem? No, to je krásná otázka, že někdo je přírodovědec, tak by to měl vědět. Já se přiznám, že jsem to nějak bedlivě nesledoval, právě protože virolog ani epidemiolog nejsem. V podstatě až do včerejška, když jste mě trošičku vy sám, pane redaktore, přiměl, abych postudoval, tak jsem se hned obrátil na kolegy od nás z parazitologického ústavu, kteří k tomu přece jenom mají blíže. A i vím z různých sociálních sítí a tak, že to sledují a že tím žijí. A vím to blbě, jo? To můžu začít takto, v tom smyslu, že skutečně je to virus, který má celou řadu, řekněme, velmi nepříjemných vlastností. Jedna je poměrně silná infekčnost, není třeba tak velká jako u jiných epidemií, ale no, předpokládá se, že jeden nakažený nakazí 3 až 4 lidi, což je dost. Dále poměrně velká letalita, i když teda ne tak obrovská, jak se zpočátku zdálo, ale poměrně velká. A v neposlední řadě, a to je ta nepříjemnost toho viru, a o tom ale už asi posluchači mnoho slyšeli, on v podstatě je infekční dříve, než jsou na tom pacientovi nebo nemocném viditelné projevy. Jo? Mm-hmm. To je ta zrádnost. Ano, že? Ano, to, ano. Že ten člověk je prostě ještě asi 14 dnů, se říká, zdrav. Za tu dobu je spíše velké štěstí, že není tak infekční, jak by mohl být, jo? Protože rozumíte, že on za tu dobu může nakazit v průměru ty 3-4 lidi, protože jde tam o blízký kontakt, to znamená kapenky, sliznice, jo? Takže když se trošičku budeme všichni dávat pozor, tak se tomu bránit dá, ale samozřejmě ono se to snadno říká a hůře jak si realizuje. A on ten virus už, já tady teď přiznám se, že otevírám materiál, který jsem od kolegu z ústavu tady odvedle dostal, jo? Ale už jsou záchyty prostě, že ano, všude možně po světě, už prostě z té Číny, z toho Wuhanu unikl. A teď je otázka, jak rychle se bude šířit, nebo respektive jak se podaří ty záchyty dostat pod kontrolu a zastavit to šíření. Tak a teď se mě ptejte spíše a já když budu vědět, tak řeknu vím a když nebudu vědět, tak řeknu nevím. Protože... Tak já jsem také dneska četl, protože jsem se také na to připravoval, to, co jste říkal o tom, že to je velmi nebezpečné, protože to je nakažlivé ještě než se projeví příznaky, tak se objevilo u jednoho Angličana, který aniž by to věděl, tak nakazil spoustu lidí ve třech zemích, protože on cestoval a přitom byl nakažený, než se to u něj propuklo. Ano, ano, tady to vidím prostě, prosím vás pěkně, týden staré, teda nevím, jak přesně staré, to bych tady musel vyčíst, ale několik dnů staré údaje, jo, a kromě té Číny, kde to jsou samozřejmě desítky tisíc lidí, tak tady máme ostatní asijské země, což je velmi nepříjemné, můžu se k tomu vrátit, ale i Austrálie, Německo, Spojené státy, Francie, Británie, a to jsou kusy, jo, 10, 20, ano, 5 ano, ano. kusů. Švédsko, Finsko, takže opravdu to má, řekněme, náběh na to stát se velkou epidemií nebo pandemií. Ta nebezpečí ta už taky, že jo, v našich novinách proběhla, kromě cestovatelů nebo lidí, kteří se odtamtud nějak vrátí, tak velikým rizikem jsou právě ty, řekněme, chudší asijské země sousedící s Čínou, typu Malajzie, nebo já nevím, jestli je Malajzie chudší, ale prostě takové ty, když to tak řeknu, takové ty exotičtější země sousedící s Čínou, jo, Kambodža, Vietnam, protože se lze oprávněně obávat samozřejmě,
že v těch zemích bude horší zdravotní služba, horší karanténa a podobně, takže se to může šířit. A tady vidím Indie. Jo, sice první jednotky kusů, ale to je obrovské riziko. To je právě takový ten typ země, kde nemůžeme čekat příliš organizovanou odpověď v případě průšvihu. A je jich tam hodně. Ne, říkám, jednotky kusů zatím. Jo? Ne, těch Indů, že je ano, hodně. Jo, to je, počkejte, sekundičku. Něco mi tady upadlo, doufám, že jsem byl slyšet. Jo, byl. Ne, promiňte, prostě něco mi upadlo z ruky. Jasně. Ano, lidi je tam hodně a všimněte si samozřejmě, že ta oblast jihovýchodní Asie byla vždy i v historii takovým ohniskem vzniku těchhle z těch epidemií a pandemí. Že ano, mory přicházely z Indie, nověji věci jako virus SARS právě z Číny. Ano. A je to dáno jaksi dvěma aspekty. Jednak opravdu velkým počtem lidí, kteří žijou, tak říkají, z nahňáňání na sebe, že ano. A jednak tím, že ti lidé tam mají z různých důvodů úzký kontakt se zvířaty. A k tomu bychom, o tom bychom mohli teď pokračovat trošičku. Protože... Právě já jsem četl, že původně, že ten virus, když se zamýšleli novináři, kde se vzal, takže ten virus byl přenešen z netopírů, protože se tam jedí netopíři. Dneska jsem četl, že to mohli přenášet loskutáci. Ne, luskouni. Luskouni. Já se k tomu hned můžu? Ano, ano. Ten přenos ze zvířat je vysoce pravděpodobný, ne-li téměř jistý, protože ty koronaviry jsou prostě třída virů, která je u zvířat častá. No. A protože teď jak se to zjišťuje, s čím je to příbuzné vlastně, nebo odkud byl přenos, to se v podstatě dělá tak, že se z toho viru vyizoluje DNA, nebo kusy DNA, a vyizolují se z toho lidského. A vyizolují se ze zvířat, která nosí tenhle ten virus, a, nebo příbuzné viry, a buď teda jsou pro ně ty viry letální nebo chorobné, jo, že to zvíře je nemocné, anebo taky nemusí být, k tomu se hned vrátím. A zjišťuje se pak v podstatě procentická shoda. Jo, no to zní primitivně, v zásadě to i primitivní je, ale musí se to umět a musí na to být to vhodné přístrojové vybavení. A s těmi netopíry to má nějakých 95% shodu, což se zdá být, prostě není to ani mnoho, ani málo. Jo? DNA šimpanze a člověka si je blížší, jo? Ano, ale my nevíme, co to přesně u těch virů znamená, oni rychleji mutujou a vůbec je to tam prostě jinačí, nemůže se to s obratlovci úplně srovnávat. Ale skoro jisté je, že tam je ten úzký kontakt se zvířaty a že Číňané s prominutím, ale ono se to stejně říkat může a navíc se to ví, oni jsou dost šílení, co se týká jejich jídelníčku a ještě více, co se týká jejich zdravotních pověr. Určitě jste slyšeli o nosorožcích hrozích, ano, a tygřích chlupech, jo, a prostě oni jsou schopni v podstatě likvidovat jakoukoliv zajímavější faunu, protože tyhle ty pověry nemají nic společného s, abych tak řekl, v případě kuchyně nemají nic společného s kulinářstvím a v případě té medicíny nemají nic společného s medicínou, ale je to opravdu takové čarodějnictví, jo? Čím je to zvíře divnější a bizarnější, tím o něho mají větší zájem. A vy jste zmínil ty luskouny. Luskouny, ano. A poplerste se, že jo? Ano. Protože to je skupina zvířat, které málo kdo zná, jsou to savci. Jsou to savci v podstatě termito a mraven, což raví. No, dlouhý jazyk, dlouhý rypák. Stromově nebo převážně stromově žijící a prosím vás pěkně savci obrnění, nebo jak to říct, prostě obalení rohovinovým krunýřem. Podobně jako pásovce. Ano. Pásovce asi znáte, žijou v Jižní Americe, tak si představte podobné zvíře, které ale ten krunýř nemá v plátech, ale v destičkách. Jo, jako on se dovede, jako, stejně jako pásovec se dovedou schoulit do klubička a podobně, ale jakoby ten krunýř je stočitelný nejen ze předu do zadu, ale i zprava doleva. Proč o tom teda mluvím? Ti luskouní tím, že jsou mravenco a termitožraví, tak se extrémně špatně chovají v zajetí. Proto je taky málo kdo zná. Snad jediná evropská zoologická zahrada, kde to může člověk vidět, je v Lipsku. To, že je jediná, znamená, že se jí špatně odchovávají. Jo, je to prostě velká, je to velmi těžké vidět, tak nějak. Ale v Africe a Jižní Asii je několik druhů
A v zásadě by nebyl důvod, proč by měli mít nějaký problém ochranářsky, jenže oni jsou pravděpodobně nejpoužívanějším zvířetem v čínské medicíně. Jo? Hmm. A oni je melou do prášku, nebo ty krunýře melou do prášku, nevím přesně, ale prostě kvůli v podstatě pověře, že luskoun má nějaké léčivé účinky, a on je taky údajně chutný. Jo? Hmm. Tomu bych i věřil, je to prostě takové obrněné prasátko, pasovec je taky chutný mimochodem. Tak a kvůli poptávce po luskounech jsou luskouni celosvětově ohrožení. Je to pravděpodobně nejvíce na černo obchodované zvíře v současnosti. Ona totiž tyhle medicínsko-kuchařské pověry taky jdou, mají fáze módy, jo? Mm-hmm. Přelevací to je. No a ať netopír nebo luskoun, tak se tady nějaká taková jako záležitost předpokládá. Ale možná ještě zajímavější je, že jste určitě slyšeli fámy o tom, že ten virus byl vyroben. Ano, slyšeli. A teď se mluví o Američanech a Rusech a Židech a tajných a mimozemšťanech, jo. Všechny tyhle ty věci tady lítají, že jo. A iluminátech samozřejmě. Jenže tenhle ten příběh, byť z jiné strany v sobě může mít větší zrnko pravdy, než bychom čekali. A já vám teda teď povím, co vím od parazitologů a virologů. Jo? Ano, ano, ano. Takže přímo v tom Wuhanu skutečně existuje, nebo existovala, existuje, to teď není podstatné, laboratorní pracoviště, které se zabývá výzkumem virů. Hmm. A jiné prostě jiných biologických věcí, asi to nebude vyloženě virologické pracoviště. Nicméně je to pracoviště, které má nějakou takovou tu nejvyšší bezpečnost a nejpřísnější podmínky, jo? Což znamená, že se tam dějí věci potenciálně nebezpečné. Jo? Zase vědci nejsou blázni, ani čínští, ani arabští vědci nejsou blázni, aby tyhle věci ať už podceňovali nebo přeceňovali. Jo? No a teď právě jakousi mladou vědeckou hvězdou v té laboratoře nebo tak něco je nebo byl, o tom Wuhanu teď těžko říct, zda je nebo byl, doktor Peng Zhu. Mladý, prostě velmi úspěšný vědec. Nepředstavujte si nějakého Frankensteina na fotce, vypadá jako jakový prostě třicátník klučina, jo. Který se teda dlouhodobě zabýval právě výzkumem netopíru a jejich vírů. Hmm. A to proto, teď se podržte, že zrovna o netopírech je známo, že jsou imunní vůči celé řadě virových onemocnění, které by prostě zabily jakéhokoliv jiného savce, že mají ve svých tělech, krvi a kyhočerka kde, spoustu virů, nebo přesně ve svých buňkách, spoustu virů, kteří s nimi žijí, jo, tak nějak na nich lehce parazitují, ale ten organismus, ten netopír to ani netuší. Jo? My taky máme spoustu takových vírů. Jo, drtivá většina vírů se chová takto, ne že by všechny hned zabíjeli, rozumíme si. Ale že zrovna netopíři jich mají nějak výrazně hodně a on to celkem rozumně spojuje s ekologií netopírů, jo? Například s jejich společným zimováním. Jo, víte, v nějaké jeskyni nebo někde ano, na půdě, ano, vím. Jejich spousta tělo na tělo, že jo, defekují na sebe, jo, takže kdyby prostě nebyli odolní vůči sebe nákaze, abych tak řekl, nebo vzájemné nákaze, tak by bylo po nich, jo. Ale a on hledal, tenhle Peng Zhu, a snad ještě hledá, v podstatě vnitrobuněčné nebo molekulární mechanismy, kterými se ti netopíři těm virům brání. Respektive oni se jim nebrání, ale oni je jakoby ochočí, oni je skrotí. No, rozumíte? Ano. To, co by zabilo šelmu, opičáka, jehně, prostě jakéhokoliv teplokrevného savce, tak to s tím ti netopíři tak nějak žijou. No. A nebyl to žádný tajný výzkum, pro boha. Lidi to v podstatě vypátrali tak, že nedávno na to dostal veliký grant od čínské vlády a najímal prostřednictvím svých inzerátů v těch nejlepších vědeckých časopisech. Se snažil si rozšířit tým na jakým prostě spolupracovníku z celého světa. A nedělal to proto, aby se to zneužilo, jo, ale spíše, aby jakoby zjistil, jak to ti netopíři dělají, jestli by to nemohlo být třeba směr v léčbě nebo výrobě léčiv. Ano, jasně. Jo, ale a opravdu pracoval s těmihle jako, nebo velmi blízkými víry. Teď řeknu to, ale opravdu dost kolegů
vidí stopu tam, nikdy se nezjistím, jak to opravdu bylo, jo, ale ne ve smyslu nějakého zločinu nebo tak, ale mnohem spíše ve smyslu zanedbání bezpečnosti, nepořádnosti, prostě neštěstí, které, co si budem povídat, se stává i v lepších rodinách, jo. Ale to už to teď nemůžeme vědět, jo, jako, ale podstatné prostě je, že jo, a jak se takový virus jak si zlepšuje, nebo jak to říct, nebo vyrábí. Ono není vyloučeno, že se snažil v podstatě manipulacemi DNA, nebo ono se to spíš ví, že to dělali, ta jejich skupina, jo. Vyráběli varianty toho viru, které by pro ty netopíry letální byly. Protože ne, že by chtěli ubližovat netopírům, jo, ale kvůli tomu, aby mohli vůbec zkoumat pak ty netopíři, mechanismy té obrany. Jo? Ano. A to se opravdu dělo. A to se opravdu právě v tom městě dělo. A je to tak trošku, teď nechci být až moc patetický, ale tak trošku trest za to, že si hrajeme na bohy možná. Ano, takže já jsem tohleto nevěděl samozřejmě, o tom čínském vědci. Já jsem četl konspirační teorie, že to tam dronem posílali Američani, nebo no, že to vyráběli. No, tahle vůbec není konspirační. Jo? Mám to, ten odkaz je www.zerohedge.com a autor je Tyler Durden a čteme tady normálně, ty detaily jsou tady facsimilie těch jeho inzerátů, jo, jak zháněl prostě ano, kolegy ano. A tak dále. Teď, co je s ním, teď to nevíme, tam je karanténa samozřejmě, jo. A já jsem neobvinil pro boha toho pana doktora. Ne. To mohla tam udělat, jako rozumíte, uklízečka, nebo ano. Prostě neštěstí. Ano, to se stávalo, já si pamatuju, že když se konzervoval, někde jsem četl, už kdysi, když se konzervoval v některých laboratořích dýmějový mor, tak to taky no. Někde u nějakým způsobem nedopatřením z toho kontejneru uniklo a zemřelo tam, já nevím, spousta lidí, než vymřeli v podstatě. Takže vím, že se takovéto neštěstí dějí, ale a já to řeknu takhle, možná posluchačům. Kolik z vás někdy nedodrželo nějaký bezpečnostní předpis, teď já nevím, rukavice při práci se svářečkou, nebo s autem, nebo s olejí, jo, nebo zákaz kouření v garáži, jo, prostě všichni víme, že jsme nějaký bezpečnostní předpis někdy porušili všichni. Přesně tak, ano. A ono u té vědy je to podobné, taky se to stane rutinou, jo, a člověk 1500krát se nestalo nic, jo, tak proč by zrovna dneska jsem zamykal laboratoř, když z ní odcházím, když, jo, rozumíme si, ano, když tu jenom vedle, jo, a myšleno na záchod třeba, jo, a tohle z toho všechno se prostě jednou, jo, tak dlouho se chodí se čbánem a prostě neobviním toho pana Pengažu ani nikoho konkrétního, možná to tak není, možná prostě zatímco oni na něčem pracovali, tak se ten virus vyvinul sám někde vedle na tržišti, jo, ale je tam prostě spousta těchhle z těch věcí. Ta první asi, já teď se pokusím hledat ve všem zlem něco dobré, jo, doufejme, že ty orientální národy pozmění svůj vztah k téhleté tradiční medicíně a tradičním pochoutkám. Ty jsou opravdu divný, jo? Tohle to je divnost, rozumíte, už i Arabové chrání své gazely, už i Indové chrání své nosorožce a tygry a v Rusku ustalo pitváctví a Číňani to prostě všechno do sebe valejí, jo? Z nesmyslných důvodů. A naprosto nepodložených vědecky nebo jakkoliv jinak. No tak to je první, řekněme, šance. No a ta druhá, doufejme, že se to podaří brzo dostat pod kontrolu, jo. No právě já jsem četl zprávu WHO, tedy Světové zdravotnické organizace, že se intenzivně pracuje na tom léku, na té vakcíně, ale že to bude trvat 18 měsíců, nežli bude použitelná. Za 18 měsíců při té virulitě a při té by to mohlo dopadnout s tím světem opravdu ošklivě. To by mohlo, ale zase nebuďme až tak, snad se podaří to dostat pod kontrolu, ten export, a snad se podaří, řekněme, taky, že my se, nebo ne my, jako Češi, ale že se lidi podle toho začnou chovat, jo, to znamená, a je to fakt nepříjemné. Před pár dny jsem byl na velké konferenci českých zoologů, kde jsme se samozřejmě normálně po
skončení oficiálního programu všichni opíjeli a bratřili, jak to na velkých profesních konferencích chodí. A teď jsem si to vlastně uvědomil, jo, že to, vlastně tohle bychom teď pár měsíců asi neměli dělat. Myšleno vyhýbat se přeplněným prostorám, vyhýbat se takovému tomu, je to tvrdé, ale co nám zbývá, no? Ale hlavně, hlavně přestat do té Asie teďka jezdit. Určitě, určitě. Přestat jezdit a možná, ne možná, určitě by měla vláda, já doufám, že už to udělala, omezit i kontakty, řekněme, těch lidí, co žijou tady, jo? Ano. Prostě nelítat, jo? A nebo OK, když chce letět tam, já nevím, má tam třeba maminku, ano, ale zpátky ne, je to tvrdé, ale tohle by měly zodpovědné vlády teď dělat. Oni samozřejmě říkají, a to je podle mě výmluva veliká, oni říkají, no stejně už nějací ti lidi, tak už to nemá cenu, ale ono to právě má cenu, jo? Protože je opravdu rozdíl, jestli těch přenašečů 5 anebo 500, jo? Ano, přesně tak. Já jsem, třeba se divím, to se vás ptám, jak by se to dalo vysvětlit. Já jsem myslel, že se okamžitě potom, když se zjistilo, že ten koronavirus je opravdu takhle nebezpečný, tak já jsem zpočátku se domníval, abych se přiznal, že to je humbuk vyvolaný WHO kvůli farmaceutickým lobby, jako to bylo s prasečí chřipkou, jako to bylo se SARSem, s MERSem. Tomu bych se pak vrátil rád. Řekněte humbuk, pamatujte humbuk. Teďko, ano, teďko to vypadá, že to opravdu není humbuk. A přesto ty státy, evropské státy, totálně nezrušili veškerou leteckou dopravu s Čínou. No prostě, co si budem povídat? Jo, v podstatě byrokraticko-politická neschopnost. Ale neschopnost, kterou jsme si zavinili podobně jako ten humbuk. Jo? Vysvětlím. My se často divíme, jak to, že úřady nejsou schopny zvládat uprchlíky, jak to, že nám tady se takhle rozbujel exekuční biznis a další prostě evidentní zlé věci. A víme, že ty evropské vlády nebo západní vlády jsou dneska úplně takové paralyzované, jo? Jako neakceschopné, řekl bych. V dobrém i zlém, prostě v obou směrech. Pro nás naštěstí nejsou schopné třeba potíhat politický disent, jo? Ale současně nejsou schopné takové věci, jako prostě totálně omezit lety, jo? A nemuseli by prostě se úplně zastavit. Ale rozumíte, kdo potřebuje letět, tak bude v karanténě pak, třeba po příletu. To se dělalo vždycky, že jo? Zvládala to Benátská republika někdy v 11. století, jo? Ale my to nezvládáme a to prostě proto, teď to všichni víte, čím více je té státní byrokracie, čím je rozbujelejší, tím víc je předpisů, čím víc je omezení, čím víc je nevládek, které to všechno lídají, tak tím méně věci je jaksi uděláno, že jo? A to je neštěstí celého západního světa. Podle Petra Hampla je to třeba to primární neštěstí, že jo? Znáte jeho v podstatě výklad současné situace. Podle něho je to primární neštěstí, od kterého se ta přebujelost, sebezabedněnost, sebezahleděnost a neakceschopnost té totální byrokracie. Jo? Protože jo, nikdo v tom, celém tom řetězci potravním není schopný vydat ten rozkaz, aby neměl průšvih, aby to nebylo vidět. Jo? Vemte si, hlavně hygienička téhle země je povoláním nějaká odbornice přes zdravou výživu nebo něco takové. Ano, vím. A zase, byl jsem na to upozorněn profesorem parazitologie, a já mu na to odpověděl, hele, mě by to v podstatě ani neuráželo, kdyby to byla dáma schopná mít velmi schopné poradce a dát na ně. Ale z principu věci tušíme, že to tak není. A na tuhle tu plážo, pohodovost z času dobrých, v časech zlých dojedeme. Jo? Zase, být expert na potraviny a být expert na epidemie si není tak vzdálené. Jo, ač to může znít strašlivě, jo, není to tak daleko, dovedu si představit, že takový člověk se, řekněme, rekvalifikuje, jo, když musí, ale jak si tušíme, že to tak nebude, že ta dáma to nebude mít za to, že by byla až tak skvělá potravinářka, že řekli, hele, dělej ty epidemie, protože nikoho lepšího na to nemáme, jo, takhle to nebude, bude to prostě politická tlačenka. Přesně jako tak, ano.
A znovu říkám, jak už jsme vlastně vůči tomu otupělí, jo? Vůči té neprofesionalitě a neschopnosti. Že já to věděl, ale kdyby mi to ten parazitolog, který má vlastně blíž k epidemiím a tak dál, než já, kdyby mi neřekl, že to je průser, tak bych tomu ani nepokládal, jako tahle ta profesní věc, tak bych tomu ani nepokládal bych to ani za tak důležité, jo? On prostě, čím je tomu blíž, tak ví, jak je důležitá třeba ta kvalifikace. Je to jako kdyby jsme teď vy dva šli tvrdit opraváři železnic, prostě co umí ty lokomotivy a tak, že může přejít na auta, že to je vlastně jedno. Jo? My dva bychom si to mohli klidně myslet, ale ti dva opraváři lokomotiv a aut, ti by nebyli rádi. Ano, ty by věděli. Jo? Mají blíž, rozumíte té profesi, jako a no ale ten náš úřednický systém, ten je prostě někde úplně jinde. Pojďme si povídat dál. O tom humbuku. Ještě, jo, protože... jasně. To je další věc, která se stala v posledních pár letech. Tolik spolitizovaných nebo politicky zneužitých, tolik případů z politizace vědy v podstatě, že už ani vědci neví, abych tak řekl, které výsledky sfalšovali ti druzí, které jsem sfalšoval já a kterým můžu věřit. Jo? Samozřejmě, abych vysvětlil tady za posluchačům, nepředstavujte si falšování výsledků tak, že se někde přetočí tachometr nebo nakreslí jinak čára v grafu. Jo? Takhle primitivně nikdo nefalšuje, dokonce ani podvodníci ne. Spíše jde o tu politickou objednávku, politické zasahování, která studie se dostane do špičkového a která do podřadného časopisu a tak, jo. A tím vznikají samozřejmě různé humbuky, jo. To, jak jste říkal, tolik už bylo různých zjevně nafouklých pandemií kvůli různým zájmům. Ani to nemusel být farmabiznis, jo. Prostě jenom dotace pro příslušný ústav nebo tak, jo. Tolik bylo prostě takových nafouklin, že když vypukla další, tak vlastně jsme nikdo nevěděli a ani ti naši virologové a hygienici a parazitologové nevěděli. Rozumíte? Ano, ano. Jo? A teď samozřejmě tam ještě aspekt, že jistě, Čína trochu mlží. Nevím kolik, ale každá velmoc mlží. Jo? To je jedna věc. Druhá věc. O Číně se tady v médiích tolik hnusného nablilo, jo? Ale současně v těch nablilo vyloženě lží. Ale současně to vyvolalo na druhé straně takovou nějakou až sinofilii, jo, novou věc v podstatě, že lidi se na to, jo, víme, hodně lidí jelo do Číny, přijelo, že to tam není tak, že se oni tady blíje, jo, takže vlastně se to taky spolitizovalo, jo, to téma. A třetí věc, tam je opravdu epidemie, karanténa a podobně, takže ty jejich úřady taky nemůžou vědět všechno a určitě tam, jo, rozumíme, se zmatek, zpráva stíhá zprávu, ti úředníci si budou taky, je to prostě velmoc, jo, se vším, co k tomu patří. Ale ta politizace vědy je jedním z aspektů, proč vlastně nikdo, ani vědci už nechápou, jak to je, čemu věřit, kterou stopu sledovat. A nebo nechápou. Chápou, vědí to, ale zabere jim to víc jaksi práce než normálně, že? A jiným takovým příkladem politizace vědy, kterým je velmi trápí a myslím, že by nás měl trápit všechny, je samozřejmě globální oteplení. Přesně tak, teď jsme u dalšího toho tématu. Nedávno jsem četl zprávu amerického kosmického výzkumu NASA o tom, že podle všech předpokladů vědců z NASA se dostane Slunce do nějaké fáze, která bude znamenat, že se tady bude změnit počasí a že se bude měnit nikoli k oteplování, ale k ochlazování. Přesně tak. Vůbec nevyloučili, že by mohla přijít, obdobně jako to bylo ve středověku, malá doba ledová. Takže a tato zpráva vyšla v mainstreamu, ale za chvilku byla přehlcena greténismem a uhlíkovou stopou. A jestliže se má ochlazovat, tak bychom měli být vděčný za každou molekulu CO2, která jistě, by nám tady... Jistě, teda pokud s tím má to CO2 co dočinění, ale to teď... Pokud to má dočinění, cože? To teď otvírat nebudem, jo? Poslouchejte, přesně to je ono, jo? Já vám... Samozřejmě už jsme o tom mluvili, na to téma, a já o tom teď docela dost píšu a pokud by si chtěli posluchači poslechnout, co si o tom myslím, tak na ekolist.cz hledejte Konvička, já tam toho tolik nenapsal, ten článek tam najdete snadno.
Další věc, tam je, tak tam jsem zhrnul tak nějak zodpovědněji to, o čem si tak tady povídáme. Kdybyste Konvičkovi nevěřili, tak mohu doporučit texty, přednášky, články, tak třeba doktora, on už je možná profesor, Petra Pokorného, což je ředitel Centra teoretických studií Univerzity Karlovy. A nebo jeho bývalého ředitele, dneska zástupce ředitele, profesora Davida Štorcha. To jsou lidi, je prostě jedno, jestli budete poslouchat Konvičku nebo Štorcha, oni si tak nějak přibližně myslí to samé. Jenom to každý říká někde jinde. David ještě může do České televize, já už ne. Ale ale ono ho to potká taky, on je starý sígr. A prostě vás pěkně je, poslouchejte. Podstatné není to, že se možná takže rozdělme to. První věc, možná se vůbec neotepluje. Druhá věc, ať se děje cokoliv, tak ta opatření by měla být přesně opačná, než jaká se navrhují. A proč o těch opatřeních jsem mluvil hodně? Tak teď k tomu možná se vůbec neotepluje. Možná jsou posluchači znají takovou tu hypotézu, že to krátké oteplení právě povede k ochlazení. Ano. A to kvůli změně toku mořských proudů. Proudu, přesně. To je jedna z hypotéz, kterou se vysvětlují zlomy mezi dobami ledovými a meziledovými ve Čtvrtohorách. Jo? Že prostě se vždycky oteplovalo, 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 pak se změnily ty mořské proudy a Bůh ho ochladilo se. Ano, a ono, a k tomu bychom ani nepotřebovali změnu sluneční aktivity, podotýkám. Jo? To by se prostě dělo, až by se to stalo. Tohle se pravděpodobně dělo na konci teda každého interglaciálu a ten náš, kterému se říká holocén, už je dlouhý. No, to je to. Přesunujeme. Oni v podstatě měli přibližně stejnou dobu trvání, teď opravdoví odborníci prominou, ale někde mezi 10 a 15 tisíci lety. Jo? A že jo, náš holocén je tady minus 12, tak nějak tisíc let, jo? Záleží z které strany. Ve Švédsku by řekli jiný čas než v Egyptě třeba, jo, ale tak nějak to jako je. A co je další věc, kterou jsem si ani já dlouho neuvědomoval, protože ono to v těch grafech nebývá úplně vidět, že během čtvrtohor, zejména mladších čtvrtohor, těch novějších, tak poslední skoro milion let, že ty doby ledové byly delší než doby meziledové. Poměru cirka 6-7 ku 1, jo? Když vezmeme délku toho trvání. To znamená, milí posluchači, normálním klimatem čtvrtohor je doba ledová. A cirka jenom asi tak, já nevím, teď 15% času je doba meziledová. Jo? A v té poslední jsme se vyvinuli z těch pralidí, vyubili ty mamuty a vymysleli ten islám. Jo? Ale, ale jako takhle to v zásadě je. A takže první věc je, že možná se jenom chystá to překlopení. Druhá je, že když to překlopení, protože ono to není tak, že ono celou tu dobu meziledovou to vypadá jako zubatice, jo, ty průběhy teplot. Už bylo i tepleji, nebo srovnatelně teplo několikrát. Ale jedno z těch překlopení způsobí ten průšvih, že jo, jenom jedno. A to může být to, které na potvoru přijde v době té snížené sluneční aktivity a to by jsme byli pěkně v kelu, když ano, to tak řeknu. Ano. A pak je to ta menší varianta, ta, co jste zmínil, ta od NASA, že to vypadá na malou dobu ledovou. A to, abych zase posluchačům vysvětlil, malé doby ledové, to nejsou ty velké, ty jsou uvnitř těch interglaciálů. A my si ještě jednu pamatujeme, jo, my dva. Ano. Protože ta poslední malá doba ledová vypukla někdy, že jo, po Jageloncích to bylo. Někdy tak kolem 30 leté války. A ona ano, tady už, ona vypukla už za husitů. Jo, tak proběhla, že jo, to bylo to hladovění předtím ano, a tak, ale za Jageloncu se to spravilo, zase se to srovnalo. Na chvilku. A pak to jelo dolů. Ale ne, tak to byly možná dvě, dolů. Jo, to záleží, jako, jak by to který geolog nebo klimatolog viděl. Ale ta naše poslední, řekněme, to byla doba našich babiček a prababiček. A to byla doba jaksi vrcholných Habsburků, napoleonských válek, jo? A podobných jevů. A teď možná si říkáte, jaká doba ledová, vždyť to tady bylo normální. Jo? Ale ono právě nebylo. Nebylo. Třeba jenom ta mírná věc, že my jsme zvyklí a vyrostli jsme mezi hlubokými jehličnatými lesy.
často samozřejmě vysazenými, aby víme, že ty lesy se sadily přibližně, to vůbec ten nápad sadit les, jo, to není tak samo sebou, tady přišel za osvícenských panovníků, za Marie Terezie, za Josefa a pořádně se rozšířil, řekněme, v první půlce 19. století. A ty ladovské Čechy, jo, s tím temným lesem těch smrků, byly vlastně existovaly v době Josefa Lady maximálně 100 let. Jo, to byla první generace takovýchhle smrkových lesů, nebo možná s bídou druhá. A proč o tom mluvím? Protože nebýt té malé doby ledové, tak by to jehličnaté hospodaření v nížinách vůbec nebylo možné. Protože prostě za Jagellonců, nebo za raných Přemyslovců, nebo za doby římské by nebylo možné. A teď to vidíme. Ty smrky nám umřely, že jo, téměř celorepublikově. Je to, vážení posluchači, je to smutné, ale pro Boha, není to žádná, smrk jako druh nevyhyne, smrkové dřevo taky ne, prostě se ho bude víc pěstovat ve vyšších polohách, anebo taky průmyslovějším způsobem. Jo? Dovedu si představit, že řekněme ze 100% dnešních smrkových monokultur 70% vrátíme přírodě, bude tam prostě něco jiného, a na 30% budou plantáže, postřiky a tak dál. Prostě smrkové dřevo nezmizí, jo? Toho bych se nebál. Když bych měl před něčím varovat, milí posluchači, tak bude méně suchohřibů a růžovek, ale zase více různých kozáků a líšek, takže zase úplně nešťastní z toho nemusíme být. Jako národ houbařů se, věřím, velmi rychle přizpůsobíme. Já jsem četl kroniky, protože já mám rád historii, tak jsem četl, a vlastním je kroniky, digitalizované kroniky teda, z doby, co nejstarších dob české státnosti. Ta první kronika byla napsaná asi zhruba okolo roku 1000, zhruba 100 let po smrti svatého Václava. A kde tam bylo to zajímavé, že se tam popisují lesy jako listnaté lesy, ano, aniž by tam a lužní lesy, a nebyl tam zmínka o jehličnanu. Ty byly vysoko v horách, jo? No vysoko, tam, kde jsou dneska, nad těch 1000 metrů, řekněme. Ale uvědomme si, že za krále Václava 1000 metrů, to byla sakra divočina, jo? Tam žili medvědi, pratuři, chápete, ty osídlená oblast byla menší. Takže ty smrkové lesy oni potkali, když jeli přes zemské brány do Bavor, že jo? Přesně tak, to je těmi hlubokými. Případně, když se tam zatoulali na lov. Ale pořádku, jo, s tím se žít dá. Ale my jsme se u něčeho teď zapovídali, kde jsme to, co jsme to chtěli. Jo, takže ta malá doba ledová může taky přijít, pak by to byl vlastně jenom návrat k normálu. Jo? Ale celé klimatické šílenství, a to přece víme, nemá za úkol ani chránit klima, ani chránit planetu nebo přírodu, ani nic pozitivního, tam je úkol jasný. Je to z jedné strany válka korporací a z druhé té horší strany v podstatě útok na západní společnost, nebo na demokratickou společnost jako takovou. Na lidskou společnost západního typu, já říkám, protože tyhle ty útoky omezují lidskou svobodu tady u nás v Evropě. No, a oni... mají, promiňte, to asi víme, ale všimněte si taky toho, že mají temně náboženský charakter. O tom už mluvilo hodně lidí. To je mimochodem zajímavé historka. Jeden dobrý přítel akademik, právě se kterým tohle hodně řeším, a už tady jeho jméno padlo, tak mi psal, když jsem se s ním na tohle téma, když začala Gretománie a nějak jsem to komunikoval s kolegy, tak on tehdy zmínil, možná nás čekají nové náboženské války. A moje odpověď byla, ty už tady jsou, vole. A jeho odpověď byla, ale tohle vnáší do hry nový faktor. Jo, tím skončila ta debata. Uvedl jsem to proto, že je zajímavé, že mnozí třeba mainstreamoví akademici si spíš připustí válku s tady tímhle kultem, než s islámem. Rozumíte? Ano. On samozřejmě moc dobře věděl, co myslím a tak dál. Ale to je jedno. To není důvod, abychom nemohli spolupracovat a kamarádit. A teď si všimněte, že tady ten gretenismus je temné náboženství.
že každé slušné náboženství, jo, ať už to byl komunismus, nebo nacismus, nebo islám, nebo víra v císaře pána, nebo buddhismus, nebo křesťanství samozřejmě. A to jako prostě každé normální náboženství slibuje svým ovečkám něco hezkého. Ano, přesně ať tak. Ať už na této zemi, že jo, nebo na nebi, nebo jako buddhismus uvnitř v duchu, jo, ale každé má vlastně nějaké pozitivní poselství. A pak tu máme temná, hnusná, pesimistická náboženství, Aztéky, jo? Oni vlastně čekali na ten konec světa, aby ho, jenom ho oddalovali těmi lidskými oběťmi, ale stejně měl přijít, že jo. Jsou prostě takové případy, vyvinou se. A i v Evropě bychom si určitě vzpomněli na nějaké takové apokalyptické kulty, ale prostě už dávno tady nejsou. A nejblíže tomu teda islám, ale k tomu když tak později. Ale je prostě zajímavé, že oni slibují jenom to odříkání. Jo? A ani tam není, já nevím, v roce 100 se, za 100 let se klima zlepší a zase tady budeme všichni jako šťastní nebo v ráji nebo tak. Je to jenom to odříkání, jenom ten pocit toho trestu, té viny, že jsme ublížili matce Gáji, je to takové jako temně pohanské. Hmm. A musíme teda přinést tu oběť, ale všimněte si taky, že slušná náboženství, a teď opravdu slušná, nechtějí oběť po těch věřících. Že jo? V křesťanství se obětoval sám Bůh, nebo jeho syn, prostě ten dvojjediný Bůh obětoval sám sebe za lidstvo. A tady pak máme náboženství neslušná, nacismus, komunismus, které chtěli oběť po těch svých nepřátelích. Že jo? Po Židech a po kapitalistech, jo? Ti měli být obětování tomu společnému blahu. Ale pořád i tohle je nějakým způsobem sice odporné, ale méně šílené, než nápad obětovat všechny tomu společnému blahu. Ano. To je soda. Ale jo? Nejvíc to blaho nikde nepopisují, že by přišlo. To je přesně. Ono nepřijde, my prostě už jsme spáchali provinění a už musíme tomu blahu obětovat. To blaho samozřejmě přijít může. Jo? Je to velmi jednoduché. Přijde pouze a jen tehdy, když bude ochrana přírody a podobně dělat pravý opak toho, co chtějí. Přesně tak, ano. Poslouchejte, jako bez strany. Teď nemyslím samozřejmě, že bychom měli teď všichni jít zapálit hromadu uhelných kalů, jo. To ne. Už proto, že on žádný soudný environmentalista, ekonom, politik nikdy nebyl proti třeba šetření, jo. Jako úsporám v tom smyslu. Ale co si budeme povídat? Zavedení letkových žárovek uspořilo. Nakonec funguje, jo. Uspořilo prostě asi tolik, jako zavření poloviny elektráren tady, jo. Teď ty čísla tahám z hlavy, ale dají se najít na blozích Matta Ridleyho, britského mimochodem zoologa a spisovatele a klimaskeptika samozřejmě, jo. A takže úspory, ano, jo, nějaké uskromnění, ano, proč ne, ale musí být racionální ty věci. Takže já bych si dovedl třeba představit celá na dálkový dovoz potravin. Jasně, je to proti volnému trhu a podobně, ale pokud bychom na nějaké jiné straně tomu volnému trhu ulevili, nebo pokud bychom výběr z těch cel třeba dali do podpory místních farmářů, jo, nebo něco takového, dovedu si představit, že tohle by pomohlo. Ale všimněte si, oni neříkají, přestaňme vozit krávy z Brazílie do Evropy. Oni říkají, nejezme krávy. Ano. A to je rozdíl. To, jo? To první je, řekněme, racionálně obhájitelná úspora. A teď by to chtělo prostě partu frajerů s kalkulačkama, aby si sedli a věděli, že jo, kolik co stojí, kolik uhlíku, kolik se ušetří, kolik se neušetří. A můžeme se o takových věcech bavit. Ale pro boha ne, přestaňme jíst krávy, přestaňme se množit. Jo? S tím množením to je taky zajímavé. Všimněte si, že drtivá většina světa nějakým způsobem přešla na trvale udržitelný pokles populace. Opravdu pokles. Jo, někde to, ale trvale udržitelný, to znamená nepoznatelný. Někde to přestřelili, že jo, známe případ Číny. Ale v podstatě každý ekolog vám řekne, že největším problémem světa je příliš mnoho lidí. To vám řekne každý. To pravda taky je. Ale jenom blázen vám řekne, je třeba, aby se prostě polovina lidí tady nějak zlikvidovala nebo tak, jo. Normálně vám řeknou, tak dosud jsme měli 2 až 3 děti na pár, mějme 1 až 2, nebo něco takového, rozumíte, jo? A
Na tohle to ale většina vyspělého, ale nejen vyspělého, světa najela, tak nějak sama od sebe. Jistě, i pod vlivem nějaké té ekopropagandy dřívějších desetiletí, ale nejen ty důvody, co bychom mohli si tady povídat. Jo? A řekl jsem nejen vyspělého zcela záměrně, protože takový Irán třeba, ku podivu, některé státy zálivu, nebo nově i ti šílení Saudové, dramaticky snižují růst populace. Jo? Jo? A prostě trvalé udržitelný pokles, řekněme. Jo? I v Indii klesá populace, jo? O Číně nemusíme mluvit. A proti tomu trvale udržitelnému poklesu bohužel jedou jenom ty máklejší mahometánské země a subsaharská Afrika. Afrika, přesně tak. Protože tam to je úplně, já jsem četl statistiky od 60. roku v Nigérii, to je neskutečný nárůst. Ale i když i tam, to je zajímavé, jak jsme si určitě tady povídali o afrických seznamkách, jo? Pamatujete? Nebo? Ano, ano. Jo, tak je zajímavé sledovat ty slečny, které, nebo ženy, které se tam snaží klofnout toho bělocha a velmi často uvádějí jedno nebo dvě děti, nebo jedno prostě, anebo její prostě 25 a žádné, jo, a tak. Jsou to pochopitelně předpokládám, že to jsou děvčata z městské třídy, prostě střední třída a takové nějaké, i ty povolání tomu nasvědčují, jo, prodavačka, zdravotní sestra, číšnice, jo, rozumíte. Ano, ano. Není to prostě ten venkov, jo, ale i tam na to mají najeto, jo, aspoň v některých zemích nebo některých společenských vrstvách, takhle to řeknu. A zase to, co my děláme s tou migrací, je ta největší prasečina. Protože, myslím, my teďko ne Česká republika, ale Merkel bába tak s tím, jak prostě to podporují, jo, tak je to ta největší prasečina, protože my jakoby lehoučce nadzvedáváme nějaký záchranný poklop a umožňujeme, jakoby páru jim odpouštíme. Rozumíte? Což samozřejmě zdrží ten okamžik, kdy si ti lidi řeknou, doufejme, sakra, tak kašlem na to a musíme taky trošku přemýšlet, co s tou naší zemí, že jo, našimi životy a podobně, a ne snít o nějaké pitomé Evropě. Jo? Že uvědomme si, sem nejdou jenom zločinci a teroristi, sem jdou i takový prostě dobrodruzi, snílci, protože je to zajímavé lákadlo. A hlavně, protože jim tady a ty ostatní, to vychovává k nezodpovědnosti, jo? Protože si říkají, no tak nejhorším, když mi tady bude blbě, tak odejdu do Evropy, protože tam z vedlejší vesnice nějaký tam taky odešel a jenom posílá SMSky, jak je tomu tam dobře, jo? Rozumíme ano. Se. A jezdí si domů na dovolenou a má plno prachu tady z našich dávek. No. Přesně tak. A takhle to oni si říkají. Já jsem dokonce četl nějaký článek, který vznikl původně ve Francii, že ti migranti tam uváděli jako důvod, tak samozřejmě všichni utíkali před válkou, to je jasný, to musí. Ale hlavně, že u nich v té Arábii neměli šanci, aby se mohli oženit, aby získali ženu, a v Evropě přece na ně ty ženy čekají. To je velký lákadlo. A samozřejmě problém těch, řekně, nejmladších synů, zavržených synů, jo, rozumíte, těch ano, lidí, kteří ano, nemají ano. Sociální... Který nemají zkrátka na peníze na to, aby si tu ženskou koupili. Peníze nebo kontakty, aby si mohli koupit nebo vyměnit tam s nějakým prostě kumpánem, jo, nebo něco takového. A zase, kdyby ta možnost nebyla, museli by si to nějak zařídit a třeba by ten svůj systém časem změnili, jo. Ale my, když ty všechny potenciální průseráře a rebely a tak lákáme sem, tak sem si přinášíme ty problémy. Přesně tak. Protože to, co v podstatě i energie, kterou by tam mohli pozitivně věnovat, jo, tak ona se, protože by byli ve svém, jo, řešili by svoje věci, tak ona se nutně přemění v tu negativní, že jo, když přijdou do jinam. A navíc, zase, víte, teď se vás, pane docente, zeptám takovou kacířskou myšlenku. Ono totiž těmhletěm globalistům a těmhletěm merkloidům a vítačům, tak ono jim strašně přišlo vhod za prvé greténismus a za druhé koronavír,
protože... Gretenismus je jejich vynález, pozor. To, ano, to jo, ale přišlo... To prostě přišlo zhora. Přišlo zhora, to jo, ale byl to zástupný problém. Možná už se jim vymkl, ale ten se jim nejen hodil. Ten byl vyloženě vyprojektován, aby odlákal mladé lidi od migrace. Ne, aby nemigrovali, ale od pozornosti. Přesně. Konkrétně Timmermans psal od nacionalismu. Ano, a přesně, o tom jsem hovořil. Se to daří. Protože ti mladí lidi jsou fakt troubové a protože dobrý marketing tady dělá samozřejmě svoje. A tam je to jasný, jo? Ty důkazy existují, ne úplně pevné, ale prosím vás pěkně, přátelé, jenom taková drobnostka, jo? Ale všichni to víme, jo? Prostě ta osoba si náhodou kam si sedla a náhodou kolem nikdo si šel a náhodou to byl, jo? Jak by asi se dařilo, kdyby to byla náhodně vybraná školačka tady z okruhu známých kohokoliv z vás, jo? Spolužačka vaší dcery a posadila by se tady v Ústí nad Labem před nádraží s transparentem, jo? Prostě smrdí to strašlivě, strašlivě, to jistě, strašlivě. To bylo všechno připravené, tohle, no, to je jasný. Ano, ale ten koronavirus, tak to by jako neřekl, že se jim hodí, jo? To... Ale samozřejmě odláká pozornost, samozřejmě může sloužit jako krytí k všelikým lumpárnám. Ne, ale to není proto, že to je koronavirus. Ne, to je proto, že se tím zabývají se s tím média. A protože tom... prostě nám vládnou psychopati. Jo? A to je ještě třeba si uvědomit, že jak jsem tady říkal o té úřednické neschopnosti a o té nepružnosti těch systémů, jo? Tak to neznamená, že by v čele nemohli být zločinci. Oni tam jsou, jenže oni naštěstí mají tu energii, hodně energie takové Merklové, řekněme, nebo takového Babiše. Samozřejmě, a to je to nedávám jim rovnost, jo? To, nebo venezuelského předsedy vlády, jo? Abychom se z toho nějak vyzuli teďkom, protože nechtěl jsem říct, že Babiš je tak hrozný jako Merklová, pro boha. Ale hodně energie těch lidí vyčerpají v podstatě ty vnitřní půdky. Jo, aby ten, takže ten systém může být vnitřně zlý, strašně moc, ale neakceschopný, když dojde k nějakému, řekněme, opravdovému vnějšímu průšvihu. Já jsem chtěl říct, pane docente, jednu věc. Bez velké pozornosti se sešlo před koncem roku 2019 v Německu, Berlíně, 27 představitelů významných neziskovek, které se tam dohodly a přijali usnesení na tom, že budou podporovat v podstatě osídlení nově příchozími, tedy migranty, právě země středního Evropy. Jasně, víme. A o tom víme, se tady teď a nehovoří. Je to v podstatě, no co na to říct, musíme jenom, už teď se situace zhoršuje. Že jo, dneska chytili dva baši bazuky v polích u Břeclavy. Uvědomme si, když někoho chytí, tak to je totální špička ledovce. Ano, no, ano, ano. Zase tady by... Udělejte si, milí posluchači, malý experiment, jo, a nebo myšlenkový experiment, a představte si, že vezete přes celou republiku vašeho cikánského souseda, nebo, jo, a tím pádem jste podezřelé vozidlo, že jo, a kolikrát se vám asi tak stane, že vás ta hlídka těch celníků chytí, jo? Prostě museli byste to dělat každý den, že jo, a, aby si vás někdo všiml. A zastavovat pořád na stejné pumpě nebo něco takového, rozumíme si. A takže vidíme špičku ledovce. A dneska to byly dva, včera to byly čtyři a opravdu se stáváme tou transitní zemí směr Německo. Dále, což je šílené, ta banda neziskovkářsko, euro, bujersko, mochmetánská, opravdu tyhle země nenávidí. Oni nás nenávidí za rok 2015, oni nás nenávidí za Orbána, ano, za ano, Okamuru, ano, za Poláky, to za všechny, no, kromě Tuska. A opravdu nás, opravdu teď jsme na řadě, teď budeme tou frontovou zemí. Ty statisíce dárečků už jsou připraveny v bosenských lágrech, jo, a tam jsou jich statisíce. A před Maďarskem, tam už museli střílet do vzduchu? Ano, na maďarské hranici už se muselo střílet do vzduchu. Takže krom toho, že teď je ta doba pro, řekněme, státní orgány, aby jednali, jo? A tady si všimněte té usilovné snahy, v podstatě akceschopnost státu
nějakým způsobem torpédovat z poslední doby. Milion chvílek, jo? Neustále žaloby na Babiše. Prosím vás pěkně, teď už je to jedno, že nemáme rádi Babiše. Teď musíme jako držet mu palce, aby to ustál za Česko a my s ním, protože teď už to je right or wrong my country. Jo? Teď už se jedná o hubu. Angličani. Prosím? Já řeknu, teď už jde o hubu. No a samozřejmě, když to Babiš teď posere, tak, pardon, tak bude na čase ho opřít o ty matrace. Hmm. Ale on to prostě, doufejme, neudělá. Jo? A takže, co si budem povídat? Teď jde o hubu, teď je třeba, aby ty státní orgány byly schopny akce. A co mají dělat, to nakonec vědí. A z těch mých textů z roku 15-16 nemusím podle mě měnit ani písmenko. Jo? To znamená připravit přísnou detenci, mezi těmi lidmi prostě rozlišovat všechny tyhle věci. Pevně věřím, že tady máme už teď školenou armádu překladatelů schopných prostě třeba z řad bývalých muslimů nebo nemuslimů nebo prostě lidi z té oblasti, kteří nesouhlasí s islámem, takový lidi u nás jsou a měli by prostě pro ten stát rychle pracovat. Jo. A jestli to nedělají, tak je to chyba státu, ne jejich. Protože no. Ano, rok 2020 má být přelomovým rokem v osidlování Evropy další velkou vlnou migrační a odhaduje se, že by mohla být ještě silnější než v roce 2015. No podívejte se na to. Asi takhle. Máme obrovskou spoustu možností, jak to hrát, teď myslím jako stát. Jedna z nich je třeba právě ten koronavirus. Proč neříct, přátelé, fakt nelze, nebezpečí veliké, ano. Ale tady na tom poli u Břeclavi máme takový areál, víte jak, nesmíme ani naznačovat. Ano, jasný. To by bylo jedno. Tady mluvím teď ale o vážných věcech. O karanténě, o omezení cestovního ruchu. My můžeme zavřít ty hranice kvůli virům a udělat na Brusel dlouhý nos. Tak, ano. Prostě těch možností je fakt spousta. Využít toho, co se nám naskýtá. Je to tak. Je to tak. Ale nelze dostatečně zdůraznit nutnost blízké spolupráce s Maďarskem a Polskem a zdravými silami na Slovensku, řekněme. No tam to bude špatný. A nutnost aktivní zahraniční politiky vůči zemím mezimoří. Mm-hmm. Ale i vůči všem soudným mocnostem, což jsou, cituji, podle ABCD, abych nikomu neurazil, Brazílie, Čína, Indie, Rusko a Spojené státy americké. Takže kromě Spojených států amerických jste vyjmenoval státy BRICS. Spojené státy americké. Spojený svaz evropský jsem vynechal. Jo. Tak, pane docente, máme 20. hodinu. My si dáme teďka čtvrthodinky přestávku. Pak budeme pokračovat a vážení přátelé, vy můžete psát SMSky s dotazy na pana docenta Konvičku a ve čtvrt na 9 budete moct i volat do, doufám, že mi to bude fungovat, do studia dotazy na telefon 731 720 756. My si dáme teď, pane docente... Vymohli přestávku, hurá. Přestávku. Třeba tekutiny. A přesně tak. A veště tady věce zase ozvu, ano? Jasný. A je po přestávce, já volám docenta Konvičku, slyšíme se? Slyšíme se, jsem tady. Ještě. Dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer. Tak teď po přestávce jsem dostal informaci, že v pardubické nemocnici, že to říkali na televizi Prima, byl hospitalizován muž, který se vrátil z Číny s podezřením na koronavirus. Zatím to není potvrzené, ale je tam v té nemocnici, takže pokud se to potvrdí, tak by to byl první případ, zjištěný případ koronaviru u nás v České republice. Držme všem palce. Držme, to je jediné, co v tomu můžu říct. Přesně tak. Ještě jsme, než dáme prostor posluchačům, tak by mě zajímal váš názor na ještě jednu takovou zajímavou věc týkající se té zpropadené migrace. V současné době, to víme všichni, že čteme tisk, tak vypadá to, že konečně se dobyde
ten Idlib, v té Syrii nastane klid a mír, pokud ovšem Erdogan nebude dělat zase nějaké brikole. Pane docente, myslíte si, že by to mohlo znamenat, že by se přestali přijímat ty statisíce lidí, kteří tvrdí, že utíkají před válkou právě ze Sýrie? Ne, vůbec, pro boha. Přece už dávno víme, že z té Sýrie nikdo neutíká. Ano, v roce 15 tam nějací Syřani byli, ale od té doby ti Syřani pocházejí z širokého pásma někde mezi Burkinou Faso u Atlantiku, že jo, a Pakistánem, Bangladeši, jo, to pro boha, to nemá už dávno, dávno s nějakou Syrií nic společného. Pakliže vůbec kdy mělo. Mělo, jo. Že jo. A tam je mnohem horší nebezpečí samozřejmě. A to je nebezpečí prchajících obránců Idlíbu, řekl. Ano. Jo, a já teď ty informace už nemám, respektive už nejsem u zdroje, ale když jsem ještě byl u jednoho zdroje informací, tak jsme věděli, že tam jsou tunely, že oni to nikdy nebyla, nebo málo kdy byla ta blokáda kompletní, že nakonec taky je to Blízký východ, kde se dá ledaco zvyšmelit, domluvit, jo, pod rukou, kde příměří se různě uzavírají a porušují, známe všichni, ale vím, že hardcore vítači čeští, ale opravdu, nebo vítači se na to připravovali, že těm lidem nikdo nebude chtít pomoct a oni to jsou přece taky lidi a taky jim bude třeba pomoct, jo. A takhle oni uvažují, to jsou opravdu malinko porouchaní lidi, s tím ti vítači. A tady jsme takže ještě pádem Idlibu hrozí něco úplně jiného, a sice, že se někde mezi ty migranty dostanou skutečně. Jo, teď je to svoloč z celého afroislámského světa, ale to nebezpečí, že by mezi nimi byli opravdu hardcore teroristi, se zvýší. Ano, přesně tak. Německá tajná služba už varovala. A ti budou, pozor, ti budou mít peníze na ty úplatky, ano, aby se dostali dopředu, to znamená, aby neuvízli někde v Turecku, ti budou mít ty kontakty. Jo, těm to půjde dobře. Ano, říkám, německá tajná služba už varovala, že několik set džihadistů, to je nejhrubšího zrna, se zamíchalo mezi ty migranty a působí v Německu. O mnoho z nich nemají informaci. No jistě, ale to tady víme od samého začátku. Ale co nic se nezmění, ale může to být prostě další várka těchto z těch. A teď si vemte, že jsem se dočetl, že my tady máme v České republice vzdělávací program Erasmus a to je, že chodí do různých škol. Ano, víme, ve zkratce je to Evropskou unii organizovaný a podporovaný program vysokoškolské výměny. Na první pohled nic špatně, ale vy asi myslíte Erasmové studenty z Turecka, že jo? Nebo a, něco ještě šílenějšího? A teď si představte, že se dozvěděli naše úřady, že jeden z nejtvrdších džihadistů Islámského státu, podílející se na těch spektakulárních vraždách, dostal na půl roku vízum právě v České republice v rámci tohoto programu Erasmus. Pod krytím snad tureckého studenta, že jo? Ano, ano, ano. Ano, jasně. To je naprostá klasika. Takže takovýhle vrazy nám teďka budou něco vysvětlovat dětem. Já ztratím o programu Erasmus asi tak tři slova. Jo? Ano, ano. Kolegové to, no, zejména mladší kolegové a studenti to samozřejmě mají rádi, protože viděno z Budějovic je to taková cestovka pro študáky. Jo? Ono se říká, díky EU můžu půl roku studovat v Barceloně nebo v Aténách, jo? Nebo si vyberte kde. Samozřejmě je to do značné míry takový trošku podfuk, a ne podfuk, že by tam ti lidi nejeli, ale víte co, místo, aby ten švédský student nestuduje v České republice, on tady půl roku chodí na kurzy určené speciálně pro Erasmové výměnáře a je to takové něco mezi vlastivědou, co si budeme povídat, jo, takový tábor a víceméně to samé se čeká, nebo to samé čeká ten český student v té, řekněme, Francii, jo. Ovšem, hradí se z toho i serióznější věci, třeba skutečně pracovní cesty učitelů a vědců, kratší, že jo, něco prostě opravdu podniknout tam. A
nějaký pokus v laboratoři, když nemáte ty přístroje na, u vás, kdyby to řekl jednoduše, nebo podíl na psaní nějaké publikace s nějakým cizím kolegou, když potřebujete být opravdu spolu při tom, jo? Takže, jak to řekněme, chválihodné věci. A co je spíše na tom brutálně bizarní je, jsou dvě věci. Jedna, že ač to zní hezky, tak to skoro znemožnilo akademo, ne znemožnilo, ale odnaučilo nás to dělat akademickou výměnu bez té Evropské unie. Hmm. Protože všechno, co jsem tady popisoval, se dělo vždycky. Jo? I za toho komunismu jezdili naši studenti a odborníci občas na nějakou tu stáž a v rámci Lidodemo zemí naprosto běžně. Ale nejen za komunismu, ale za Komenského a za Jana Husa. Jo? Prostě akademická výměna tady vždycky byla a nepotřeboval k tomu nikdo Evropskou unii. A normálně se to dělalo tak, že člověk tomu kolegovi napsal e-mail nebo dopis, nebo mu zatelefonoval a řekl, hele, mám šikovného studenta, ty bys ho mohl naučit to a to. Peníze se řešily tak, že ta instituce, prostě ta hostitelská toho člověka hostila, že jo, recipročně, takže se nemuselo nic nikde účtovat, jakýho čerta dělat s tím, jo. A tohle jsme se odnaučili. Za 15 let členství v Evropské unii už tohle to nikdo neumí. Věříte tomu? Ano, věřím, protože... Jo, to je totiž velice... To je schválně dělané. Ano. A druhá věc, která je naprosto šílená, je ta, že součástí toho programu je Turecko právě. A teď úplně naprosto vážně. Zatímco tady v rámci Evropy je to fakt takový zmatený difuzní pohyb studentů a studentek a občas méně zmatený jejich učitelů a občas něco mezi, jo? Který v principu není moc v ničemu dobrý, ale ani nějak extra moc neškodí, takhle to řeknu, tak my to vidíme. Jo? Z toho Turecka tady přijde skupinka studentů, která je na rozdíl od těch Bulhar, Švéd, Estonec, jo? Organizovaná. Jo? Má normálně, mají svého kápa, holky nechodí večer prostě s těma ostatníma studentama ven, dostat to na... Rozumíme si, jo? Dostat to na rande prakticky nejde, oni se tváří nepřístupně, jo? Je tam jeden ten kápo vždycky, jo? Ale to přece naši starší občané musí znát z doby komunistických zájezdů, přesně tohohle hajzla, jo? Který prostě jezdil s těma lidma. A tenhle ten kápo předpokládám bude mít své úkoly a nejenom hlídat prostě ty ostatní čtyři, ale já nevím... něco domluvit, něco okouknout, něco sepsat, něco vypozorovat, jo? Ano, přesně, jako to bývalo. My jsme proti tomu úplné gumy, jo? Protože my do toho Turecka naopak, no tak řekněme si na ferovku, která studentka nebo student pojede na půl roku na semestr do Turecka, jo? No, povězme si to, nebudeme si to asi ani muset povídat. Takhle. No chodí tam, jezdí tam sluníčkářský holky, který ty výtačky. Dokonce o tom píšou to potom na blogci. Sexuální turistika pro v podstatě nesebevědomé dívky. Ano, ano. A tak to je prostě. Jo? Takže zatímco my jim tam posíláme, co už jsem říkal, tak oni nám sem posílají v podstatě sevřené jednotky, které plní nějaký úkol. I kdyby ten úkol byl jenom to tam okouknout a naučit se trochu jazyk, tak ho plní. Rozumíme si. Ano, přesně tak. A další taková věc, která tady mě osobně velmi znepokojuje, tak já jsem požádal naše posluchače a oni mi to posílají, děkuju všem, kteří mi to posílají, jak tady jako houby po dešti rostou různé kebabárny, které provozují Arabové, Turci. To víme, Arabové. O tom jsme už mockrát mluvili. Je jich stále víc, pane docente. No jistě, to je prostředek ovládnutí země. A jenom to zopakuju. Za prvé, není to spontánní. Jsou to franchízy. Jsou to prostě řetězce, které samozřejmě někdo vlastní a někdo kontroluje a někdo vybírá. Kdo bude ten Arab, který si otevře kebabárnu, co já vím, v Jemnici na Vysočině? Jo? A nebude to náhodně vybraný tam čuramrdán, jo? Ale bude to prostě Arab někomu zavázaný a zase schopný a ochotný plnit nějaké úkoly. Přesně tak. Takhle to funguje. Přesně tak. Navíc, když mi píšou posluchači, jak se můžou vůbec uživit, když tam mají skoro nulovou návštěvnost? Od toho tam nejsou. Jo? Ale já jsem říkal... Za prvé se tam perou peníze. Ano. Za druhé se tam v podstatě koná to slavné islámské bankovnictví. Jo? Tam se oni si tam domlouvají kšefty za provizi různou mezi sebou. Pokud je to
nějaké komunitě, kde existují, jo? Kde je jejich přítomnost. Když tam žádná není, když to bude ta jemnice, řekněme, jo? No tak to je jednoduché, nějaký ten chleba prodají, ale od toho tam nejsou. Jo? To je, oni tam jsou od toho, aby měli ty 3-4 další zaměstnance přes zelenou kartu, že jo? Kteří tím pádem se sem dostanou legálně. A jaké dělají křefty u toho, to prostě do toho my vůbec nevidíme. Přesně ale... tak, ale hlavně oni tady jsou, aby si na ně česká společnost zvykla. V podstatě nejen to. Ono už ten, když dostanete takhle do Jemnice, Kaplice, Aše, já nevím, Rožnova pod Radoštěm, po 3-4 rodinách, jo, tak no, už je máte všude. Máte je všude rozlezí. A jsou rozlezí po celé republice i v těch menších městech už se rozlezají. Je to... To je ta první fáze kolonizace, muslimská kolonizace další země. A tady u nás se proti tomu vůbec nic nedělá. Bohužel. A samozřejmě, ještě aby jsme si rozuměli, ti borci, co ovládají ty franšízy, ty řetězce, kteří se jim starají o papíry a o prostě přístroje nebo zařízení a suroviny a komu oni samozřejmě platí nějaké výpalné nebo nájem, nebo jak to říct, tak tihle ti borci jsou ti samí lidé, kteří jsou ve vedení českých menšit. Ale pozor, ne ti, kteří lezou do televize, jo, ten Al Ráví a tak dále. Ne, to jsou ale neviditelní. My si musíme uvědomit, že pronikání islámu je v podstatě obchodní podnik. Hmm. A to v tom smyslu, že každá ta menšita má opravdu správní radu, která kontroluje její podnikání, řekněme, ale nejen její podnikání, ale i podnikání v podstatě celého toho bratrstva kolem té mešity svázaného. Jo? Ne každý muslim, který se tam chodí modlit, je jaksi součástí té užší komunity. Ale ta užší komunita, to je v podstatě obchodní podnik, pro kterou je ta mešita současně tak nejen modlitebnou, ale takovým jako spolkovým domem, řekněme. Jo? Nebo jak to prostě sídlem firmy skoro. Jo? Takhle bych to nazval. Tak. To jsou ti sami frajeři, jo? Takže to není jako náhoda. Myslím ti sami ve smyslu, že jo, jistě znáte příběh Marty Albáry, té bývalé druhé manželky jednoho takového výtečníka, no. Tak to je zrovna ono, vedení hradecké mešity a současně podnikání v kebabárnách. Ano. Ale wholesale, to znamená... výstavba, zařizování, zajišťování povolení a tyhle věci. Tak jdeme na otázky vás, vážení posluchači. První. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Mám dotaz na pana Konvičku. Nevím, zda je to jeho obor, nebo jestli se věnuje pouze broukům a živočichům, ale přece jenom se zeptám. Sledují TV Barandov a pana Soukupa. V loni měl pořad s Faltýnkem, kde se ho ptal na řepku. Faltýnek sice asi ví, o čem mluví, ale přece jen mi přišlo, že Babišův Agrofert obhajuje až moc, když říkal, že je blbost, že řepka nezadržuje vodu, že má krátké kořínky a tudíž je to lepší než kořeny stromů, které jsou hluboko do země a tak podobně. Vím, že musí mluvit tak, aby nedostal kázání od vůdce Babiše. Jak to tedy s tou řepkou je? Škodí nebo má pravdu, že neškodí? Podle mě jenom poslouchá nesmysly, které mu nadiktuje jeho šéf, ale nejsem odborník a proto se ptám. A druhý dotaz, který tak s tím trochu souvisí, je proč jeho poslanci hlasují jako jeden muž, když občas jeho poslanci mají rozdílné názory než on, ale pak stejně hlasují podle jeho příkazu. Proč to tak je? Vždyť poslaneckého mandátu je zbavit nemůže. Nebo ano, děkuji za odpověď, posluchač Michal z Moravy. Jo. Tak s těma kořínkama. Tak přednáška o řepce to by zabralo a navíc... Samozřejmě to sleduju, ale jistě jsou v této zemi povolanější. Ale největší problém té řepkové manie, když bych to takhle řekl, je ten účel toho všeho. Že my ju prostě pěstujeme, protože ju musíme přimíchávat do paliv kvůli klimatu, díky jeho čerka. Jo? A takhle, na jedné straně, nechci ublížit zemědělcům, kterým ta řepkománie pomohla, řekněme, se zvednout z ekonomické bídy, jo? Ale ti za to nemohou, ti prostě jedou v podmínkách, které jsou nastaveny, a takže, co teď řeknu škaredého o pěstitelích řepky, není osobní, jo? Ale, takže, jenom si uvědomme, že té řepky se pěstuje hodně,
Jo? Jednak na úkor potravinové soběstačnosti musíme spoustu věcí vozit, ale i kdyby to nebylo na úkor té soběstačnosti, kdybychom soběstační byli, nebo to chtěli vozit, nebo kýho čerta, tak si vezměme, že nemalá procenta zemědělské půdy jsou tady velmi intenzivně obdělávána, průmyslově skoro, k tomu posléze, jenom proto, abychom to pálili v motorech, jo? Nebo v spalovnách, nebo všude možně. A pozor, ta energetická efektivita je záporná. Čísla jsou různý, já jsem četl snad 1,8:1, protože vypěstovat tu řepku, samozřejmě všichni to víme, jo? Musí se vyrobit hnojiva, musí jezdit traktory, musí sedít tohle, když to prostě, takže na litr řepko nafty potřebujeme přes litr, je prostě jedno detaily, nechci se do toho, ale přes litr normální nafty. To je samozřejmě logicky naprosto špatně, že jo? A když bychom místo té řepky mohli mít, a teď si vymyslete, co je komu líbo, nové lesy, stavební půdu, více pastvin, více neobdělávané půdy, na které by se proháněli motýli a bizoni a sisle a včele, jo? Cokoliv, vyberte si. Jo? To všechno ztrácíme tím, že... No, takže to je první věc. Druhá věc, ta podpora je tak masivní, že to vede k podstatě k monokultuře, nebo skoro monokultuře. Jo? Což je velké lány jedné plodiny jsou vždycky špatně. Jo? I kdyby to byla svatá ambrózie nebo konopí, jo? Tak když je toho prostě moc, tak je to špatně, protože pak ta krajina ztrácí jaksi přirozenou biodiverzitu. A třetí věc, ta řepka je technická plodina a proto se k ní chováme trošičku drsněji, než bychom se chovali k plodinám jaksi potravinovým. A to znamená, a dějou se opravdu šílené věci, které zase nadužívání herbicidů, jo, menší pozornost ohledně pesticidových věcí a všechny tyhle věci. Takže řepka jako taková, jako ta kytka, za to nemůže. A vždycky to byla důležitá hospodářská plodina. Jo? Řepkový olej, nic proti němu, probůh. Jo? Ale na některá kuchyňská užití je lepší než olivový nebo slunečnicový. Jo? Co si budem povídat. Ale to, že vlastně tu řepku jsme takhle nadprosazovali a že se k ní chováme jako k technické a nikoli hospodářské plodině, tak to je to neštěstí. Tak a druhý dotaz je celkem jasně odpověditelný. Proč poslanci hlasují stejně? No, protože musí. Protože no, protože jako musí, firmu. No. A taky asi proto, že být poslancem za ANO, on tam asi nebude mít výběr nějakých extra silných osobností, i když nechce nikomu. To za prvé, za druhý. Kdyby se mu postavili, tak by ho příště nedal na volitelné místo. My jsme to zažili u pana poslance ANO v minulém volebním období, pana Zdeňka Soukupa, který se proti Babišovi postavil v otázce vyplácení dávek migrantům, ohromných dávek, 21 000 korun, on si to zjišťoval, no a byl úspěšný poslancem, no a proto, že by se postavil proti panu Babišovi, tak byl na 14. místě plzeňské kandidátky, to znamená na nevolitelném místě. No, je to naprosto šílené, co ten Babiš naprováděl. A současně všimněte si, buď není schopen, nebo nechce kontrolovat ty vyložené zrůdy z jeho stáje původně jako fake news s Jourovou, že jo. Jistě to už je mimo, možná je to už mimo jeho kontrolu a možná mu to, co tam v tom Bruselu bába vyvádí, tolik nevadí. Ale musíme mu hol šáhnout do svědomí teď. Ať je, jaký chce, a ať to tady koulí, jak chce, tak teď už to není úplně sranda. Není, protože je to tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Můžete hovořit, slyšíme se? Já tam slyším rádio, prosím vás. Tak vážený pan posluchač poslouchal rádio, to má zpoždění, takže neposlouchal telefon, takže je mi líto. Prosím vás, jakmile zavoláte a já vás vezmu, vypněte si rádio, to má zpoždění 37 vteřin. Nečekejte na položení dotazu z rádia, já vás oslovím v telefonu, který uslyšíte napřímo. Říkám to už 5 let, skoro každý týden. Tak teď je mu znovu ten telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Tak, povídejte. Dobrý večer, zdravím vás, tady posluchač Jaroslav. Chtěl bych se zeptat pana
konvičky, jak je možný, nebo všichni víme, že po 90. roce došlo jakoby k značnému vyčištění toků řek, různých potoků a vůbec těch vodních ploch, včetně i zlepšení ovzduší, díky tomu, že skončily hutě a já nevím, ocelárně a tyhle ty podniky, ale chtěl bych se zeptat, když teda došlo k tomuhle zlepšení, jak je možný, že už asi před 10 nebo 15 lety se zachytil ohromný zpráva, zachytila, že narůstá ohromný úbytek drobných živočichů a hlavně především hmyzu. Jedná se, já nevím, jsem slyšel snad až o 70% hmyzu, který je nenávratně zlikvidován. Jak je možný, že teda, když vlastně se zlepšilo to životní prostředí, ať je to ta voda nebo vzduch, tak dochází zase k tomuhle tomu ničení toho drobných živočichů a hmyzu. Dobře, poslouchejte. Takže děkuji za odpověď. Tak, jo, povídejte. No, tak, to je úplně nejvíc moje profese. S tím velkým zlepšením životního prostředí v 90. letech máte pravdu, ale ono se ukazuje, a my předtím varovali celou dobu, že něco jiného je, řekněme, taková ta biologie člověka, hygiena. To, co se tehdy dělo, vlastně bylo likvidace věcí, které přímo škodily lidem, abych tak řekl. A něco jiného jsou potřeby jaksi toho ekosystému, rostlin, živočichů, a zejména drobných živočichů a půdních a tak. A to můžu vysvětlit taky. A on totiž asi ten úplně největší problém, i když vedou se spory, ale na který nebylo úplně v těch 90. letech reflektováno, málo kdo si ho uvědomoval, je to, čemu se odborně říká zničení krajinné zrnitosti, nebo krajinné členitosti, nebo přírodní pestrosti. Jo? A to je v zásadě, jak to zkusím říct nějak úplně lidově, uměl bych to říct i nelidově, když budete mít hektar a na něm budete mít 4 meze, tak vám tam prostě budou žít 2 rodiny koroptví. A když nebudete mít 4 meze ani na 100 hektarech, tak vám tam nebude žít žádná rodina koroptví. Jo? Je to proto, když se na to podíváme biologicky, že nejrůznější zvířátka a kytičky potřebují nejrůznější podmínky ke svému životu. A dokonce v různých fázích svého života. Jo? I my lidi, že jo? Někde jinde spíme a někde jinde večeříme. Jo? Tak se nedivme, že to tak má, já nevím, brouk střevlík, nebo že to tak má myšička nějaká, nebo kdokoliv. Jo? A když budeme mít tu krajinu členitou, tak ona jakoby teď členitou jednak prostorově a jednak třeba typy plodin, typy hospodaření, jo, všechno, co si dovedeme pod tím představit, tak ona hold ubytuje těch drobných zvířátek víc, že jo. A ty drobná, jednak více druhů, jednak i více jedinců. Jo? A když tam prostě budete mít jeden typ pole, tak vám padá možný počet druhů, který tam bude žít. No a pak třeba stačí to pole nějak blbě posét si nebo popráškovat, když to tak řeknu, a nebude tam mít vůbec nic. Že jo? Když to by na tom poli bylo 10 plodin a meze a sád a potok a já nevím, bažinka, jo? Tak to prostě bude vypadat jinak. Takže první věc, na tohle se tolik nehledělo tehdy. Byly důležitější věci, jo? Kyselé deště v Krušných horách a podobně, otravené řeky, takže na tohle se pozapomnělo. Druhá věc, v podstatě od vstupu do EU, ale dá se to říct plus minus, jo, se ta situace začala ještě zhoršovat proti situaci v 80. letech. A pozor, to ta situace v 80. letech, co se třeba týče velikostí polí tady, nebo intenzity hospodaření, byla jedna z nejhorších v Evropě. My jsme kolem roku 2000 publikovali přehled vymírání evropských motýlů a tehdy to vypadalo tak, že nejhůř na tom byla Belgie, Nizozemí, Lucembursko. Ty tam byly fakt špatně. A hned pod nimi Česká republika. A tehdy jsme to komentovali tak, že ty země toho Beneluxu sice si zničili krajinu, ale aspoň za to mají prosperitu. A my jsme si ji zničili za komunistu ještě, jo? Psali jsme o situaci 20 let dozadu, že my jsme si ji těmi kolochozy a tak zničili skoro stejně a tu prosperitu nemáme. Podotýkám, psali jsme to někdy v roce 2000, už je to dávno. A
Od té doby se u nás situace začala, místo aby se zlepšovala, tak se ustavičně zhoršovala. A to je ta řepka, to jsou ty dotace, to je ta agroenvironmentální seč a podobně. Takže my jsme se dostali do bizarní situace, kterou by nikdo nečekal, že sice máme čisté řeky, ale prostě v nich nemá co žít. Jestli rozumíte, když to řeknu takhle jednoduše. A druhá věc teda je, já jsem byl dlouho přesvědčen s kolegy, zase tady už jejich jména padla, že ta struktura krajiny bude hlavní viník toho všeho. Ale druhá věc je, že se mezi tím, řekněme, objevily i nové hrozby starého typu, když to takhle řeknu, například nové a účinnější insekticidy, to znamená prostředky proti hmyzu, nebo se začaly mnohem více používat herbicidy, prostředky proti plevelům. Jo? Ale vemte si, plevel sice škodí podnikání na poli, že jo? Ale plevel je to, co žrali ty koroptve a ti housenky těch motýlů, že ano, oni nežrali tu řepku, že ano, kukuřici. A co to chci říct teda? To se asi zhoršilo taky, teda ne asi, ale naprosto určitě. A zhoršilo se to částečně opravdu zlou vůlí tím, jak v té obrovské EU prostě ledacos, jo, máme miliony předpisů, ale nic nehlídáme, nikdo není za ní zodpovědný, přesně o tom jsme už mluvili. A jednak nejen ze zlé vůle, ale odborná komunita té Evropské unii věřila. Já jsem tomu taky věřil. Já jsem kolem roku 2004-2005, nakonec ty publikace se dají najít, to viděl tak, že ta situace třeba chemického znečištění už se bude jenom zlepšovat. Hmm. A proto jsem říkával a psával, tak je, teď je třeba soustředit se na tu... o tu chemii se nám EU postará, tak teď je třeba se soustředit na ty meze a na to zmenšení těch polí a takových věcí jsem napsal a napovídal na různých přednáškách opravdu hrozně moc. A ono se zdá, že tadyhle, že jsme si to mysleli všichni, pozor, myšleno drtivá většina odborné veřejnosti na celém kontinentu, jo? A tím pádem se stalo, a opravdu upřímně, protože ta EU byla taková milá zpočátku, jo, ty dusičná nové směrnice a podmínky dobré praxe v zemědělství a tak, ono to zpočátku dávalo smysl. Jenže ono to odplulo někam jinam, jestli rozumíte, a už je nikdo nehlídal, a k tomu ta byrokratická neschopnost. A takže dneska nikdo neví, pozor, a to bych rád zdůraznil, nikdo v odborné veřejnosti neví, jestli je větším viníkem ta struktura krajiny, a nebo řekněme chemie. A oni se objevily úplně nové třeba třídy nebezpečí, takzvané neonikotinoidy, jo, které svádí se na ně úbytek včelstev. A jejich problém je, nebo výhoda, že oni procházeli standardními testy, takovými těmi na používání těchto látek, protože ty testy standardně prostě zjišťovaly u toho hmyzu, že letalitu, kdy umře, řekněme, nebo jestli nebude nemocný. Já ani sám nevím ty názvy těch věcí, ale ty neonikotinoidy mění chování těch mizáků. Konkrétně rozmnožovací chování. Mm. Jo, takže nevyhubí je hned, ale po nějaké době není to vidět, jo. A u sociálního hmyzu typu včel je to větší problém, jo, když dojde k nějakému prostě selhání toho rozmnožování. A tohle dělají ty neonikotinoidy. A opravdu to uniklo a objevilo se toho hrozně moc a teď si to najednou všichni začínáme uvědomovat. A třetí věc pro pana posluchače je opravdu i ta klimatická změna. To musím vysvětlit. Ne, že nám hmyz umírá na špatné klima, ale to, že kdyby se prostě ta změna děla v harmonické zdravé krajině, tak si toho nevšimneme. Ale v té situaci, když přicházejí prostě nějaké výkyvy počasí v té zničené, rozmlácené krajině, když to tak řeknu, tak to může mít zesilující vliv všeho toho. Takže je to všechno. Ale jak z toho ven víme, jo? Jak z toho ven samozřejmě víme, klimatickou změnu neovlivníme. To fakt nikdo neumí vypnout slunko nebo zapnout. Ale co umíme a musíme dělat, je to rozrůznění hospodaření v krajině. A protože to pomůže v každém případě. Jo, jako je to věc sice úředně nejtěžší, víte, jak to je složité u nás se zemědělskou půdou a lesní půdou a všechny ty LPSy a pupfly a plány, jo, já nevím, kýho čerta, dotace, že jo. Ale je to sice teda úředně nejtěžší, ale jaksi akčně nejjednodušší. Já nevím, vykopat tůňku na potoku může skoro každý, jo, nebo něco takového udělat, nebo vysadit páskeřů.
uprostřed, pozor, uprostřed velkého pole, jo, ne uprostřed lesa, tam by to moc nepomohl, rozumíme si. Jasný, samozřejmě taky je třeba zintenzivnit v podstatě studium toho, těch chemických věcí, protože to jsme opravdu zanedbali. Ale zanedbali jsme to, abych tak řekl, jako třída. Jo? Prostě všichni věřili, že tady ty výborné špičkové laborky a ta EU se o to starají a už to nebylo, řekněme, badatelsky zajímavé. A ono ejhle, jo? Tak mám tady další SMS-ku. Zdravím, přátelé. Jsem bytostně přesvědčen, že slavný koronavir byl uveden do života ve vojenských laboratořích. Žádný netopíři, ti se tam jedli už kdysi dávno, obdobně už dnes každý ví, že AIDS taky utekl z výzkumáků ušákům a ne od kočkodánů. Zelených. Všechno si tyto viry dávno připravili militantní hovada, píše krveprísedník Honza z Kralu. No, já jsem říkal, co vím, jestli je to jinak, tak to prostě nevím, nebo rozumíte. Ale každopádně ta laboratoř v tom Wuhangu sice byla přísně střežena, ale nebyla vojenská. On normálně prostě přijímal kolegy z ciziny a jezdil do ciziny a tak, rozumíme si. Jestli toho potom vojáci nějak zneužili, to se to je to, samozřejmě to je taky druhá. Možná, taky můžou být paralelní věci, jo, ano. Ale prostě to je úplně jedno. My teď musíme vědět, jak se chovat, a to jak jako země, a tak jako jednotlivci nebo rodiny, a taky si musíme všichni držet palce. Tak další SMS-ka. Zdravím do studia. Jen poznámka k těm LEDkám. Podíl svícení na celkové spotřebě elektrické energie u LED svítilen je 15-20%. Tudíž zavedení LEDek nemůže mít za důsledek zavření byt jediné elektrárny vzhledem k času svícení. Připočteme-li k tomu náročnost výroby a recyklace oproti skleněné bance s kusem drátu, je ekologičnost celého počinu velmi diskutabilní. Hezký zbytek večera přeje Viki. Já jsem rád za tuhle poznámku. Jo? Říkám, můj zdroj byl Matt Ridley a čísla to jsem tak ze sebe vyhodil a bylo to asi jinak. Ale podstatné je, že úspory jsou možné. Ale musí to být, možná tohle nebyla ta správná úspora, ale musí to být prostě ty úspory, které by udělal sedlák. To je ono, co je asi ta správná míra správnosti věcí. Jo? V tom se asi zhodneme. Jasně, navíc je všeobecně známe, to už se dneska říká, že likvidace a výroba těch LED žárovek a těch úsporných žárovek je daleko ekologicky náročnější, než byly, jak říká tady posluchač Viki, baňka s drátem uvnitř. Ne, tak o tom žádná. Ta kontaminace tady těmi věcmi musí narůstat raketově. Ano, přesně. Aniž bychom si to všimli, protože zase ruku na srdce, tak jak jsem v první části pořadu říkal, kdo nikdy neporušil nějaký bezpečnostní předpis, tak ruku na srdce, komu z vás někdy prostě nepraskla výbojka, tamhle to ono, jo, ale když se nám, teploměr, ale když se nám to stalo v 80. letech, že nám doma praskl teploměr, tak jsme si to ještě 10 let pamatovali a měli jsme strach, že jo, a dávali jsme si pozor, pamatujete si. Mm-hmm. A dneska nám nějaká tady výbojka prostě se rozbije v autě, když uvezeme do sběrného dvora nebo kýho čerta, prostě každou chvíli. A přitom to jsou úplně stejné expozice, jako byl ten žluťový teploměr. Jasně, ano. Tak tady... Jsme dobří kaskadéři s tou ekologií, to se musí nechat. No tak ta ekologie, to je na celý pořad pomalu. No jistě, jsem. Tady je další dotaz, nebo dotaz informace. Dobrý den, v Tišnově se jedna kebabárna zrušila a nyní je tu nová, ale blíže radnici a náměstí i se třemi dětmi. Ty kebabárně jsou i tři ty děti tam. No. Píše Martin od Brna. A to je přesně to, co jste říkal. Pomalinku, krok za krokem. Ano. Přesně lepší tak. Adresa, prostě nebudem to rozebírat, jenom si prostě kdokoliv představte, že jste Pavel tady z Jihočeska nebo Franta z Moravy a přijdete do africké nebo latinskoamerické země a chcete si tam prostě otevřít rychle občerstvení, jo? Za jak dlouho budete mít na hlavní třídě, že jo? Ano. Co všechno budete muset, a tady prostě Abdulové, o kterých si máme myslet, že jsou to nějací chudí, pracovití občané Evropské unie, oni sem přicházejí často z Německa totiž. Jo, to si musíme uvědomit.
Ti tady dělají tu infrastrukturu pro třeba ty své zaměstnance, které teprve sem přitáhnou a podobně. Ano, hodně sem chodí z Německa, no, je to tak. Tady se ptá Renata, zdravím do studia, chtěla bych se zeptat, co říká pan Konvička na chemtrails? Nic. Přešel bych tu debatu. Jasně, nic. Tak tam je, teďka to je už vaše, řekl bych, parketa. Co nezahubila varoáza, zničila chemie postřiky v okolních polích. Bývalý včelař z 18 včelství. Zdraví Otakárek ovocný ze Stradonic. Je to prostě pekelnost. I včetně toho, že tohle fakt zaspala odborná veřejnost úplně. Jo? A samozřejmě od té doby už se na tom bádá a že neonikotinoidy snad mají být zakázány v EU, pokud už nejsou, to by pan věděl možná lépe než my tady, ale prostě není jde jenom o ně a o včely, ale objevila se prostě celá řada nových chemických nebezpečí, řekněme, která byla testována těmi standardními postupy a prošla, jo, v pořádku, ale jakoby ty standardní postupy byly prostě metody poloviny 20. století. A my máme století 21., že jo. I včetně toho, že dneska, jak jsou ta společenstva přírodní už narušenější a ochuzenější, jo, tak třeba stačí méně udělat tomu hmyzu nebo těm půdním živočichům, než stačilo v těch 70. letech. Jo, takže máme vlastně testy, které jsou zastaralé. Zastaralé. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Můžete hovořit? Pepo, můžete hovořit? Nás neslyší, Pepa. Zas nějaká zrada. Haló. Tak já ho musím vypnout, protože to Pepa nehovořil, anebo jsem ho neslyšel, ale jinak telefon předtím fungoval úplně normálně. Tak tady mám další dotaz. Moment, jestli tak to zkusím ještě jednou. Tak, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer. Tak, povídejte. Dobrý večer, zdravím vážený pane Kapale, zdravím vážený pana Konvičku, docenta. Krásný večer, já chci zase jenom poděkovat a jenom takový odlehčení na závěr. Když třeba ty včeličky jsou tak zblblé, že tady mám třeba bazénky nafouklý přes léto a tak, a zachraňuju, jo. Já jsem takový záchranář, já vždycky, když vidím třeba se topit nějaký hmyz nebo cokoliv, broučka, tak ho prostě vyndám z toho bazénu a dávám ho na trávu nebo kamkoliv jinam. A jestli ta včelička má šanci to přežít, jo, protože kolikrát jsou i třeba i utopený a pak tam přijdu a najednou vidím, že se hejbe a že jakoby se snaží čistit křídílka. Jak to těmahle tvorama dopadá, protože jsou zblblí právě těma chemiema. Děkuju moc, dobrou noc, krásný pořad. Dobrou. No tak odpověď je jednoduchá. Hmyz, když se smočí hodně ve vodě a dostane se ven, tak je schopný to přežít. A velmi dobře, jo. Oni, že jo, jsou v podstatě kryti voskovými vládkami na povrchu té kutikuly a protože dýchají tracheemi, v podstatě trubkami, kde není žádná sliznice nebo tak, tak i ty v podstatě krásně vyschnou, jo? Se vypaří ta voda a pak ten hmyzák si normálně může pohybovat, jak chce. I motýl přežije takové poloutopení, jo? Ale samozřejmě jinde než ve vašem bazénku by se jim to nestalo, že by přežili, protože v reálné přírodě by je slupla nějaká podoustev nebo okoun nebo prostě někdo, kdo by tam na ně číhal pod hladinou. No, bazény jsou taková, tam neposlouží jako potrava rybám, takže třeba je zachraňovat. Ano, těch včelek teda tady je opravdu hodně málo. My jsme tady měli na zahradě, protože tady máme kytky a plodiny za zelenářskou zahradu. Ne, je to průšvih a druhý průšvih, který s tím samozřejmě jde ruku v ruce, je průšvih divokých včel a vůz. Prostě divokých opilovačů, divokého blanokřídlého hmyzu a těch je u nás moc druhů, jo? Třeba včel jako takových jsou stovky druhů v naší republice, drobných, větších, parazitických, samotářských, jo? A těch je, ty to dostávají taky. A tam jde ještě hůře rozlišit, řekněme, efekt té ztráty biotopu, protože jejich biotopy jsou často takové ty nátrže kolem cest, staré zítky, skalky, obnažená hlína, takováhle místa. A
tam jde ještě už odlišit ztrátu biotopu v podstatě od nějakého působení chemie. Ale je na čase to udělat. Ale víte co, to je taková, od těch vědátorů se čeká, že budou všechno vědět. Ale oni, když už něco ví, tak to zpravidla ví velmi dobře. Ale dospění k takovému poznání trvá. Musí si uvědomit problém, začít nad ním přemýšlet, pustit se do těch experimentů. Teď to máte přírodu. Mezi nápadem a realizací je to jedna sezóna. Chápete? Když teď vymyslíme experiment s kolegy, tak v září bude hotový. Jo, pokud ho budeme dělat venku, jako nějaký takový ten terénní experiment. Jo? Takže a tady nás zase ten vývoj toho zemědělství, těch dotací a tady tohohle všeho, jo, toho korporátního zemědělství ruku v ruce s byrokracií funguje rychleji. Jo. Oni vymyslí, zase řeknu docela neodborně, ale oni vymyslí 5 nových pitomostí dřív, než my přijdeme na to, jak jednu jejich pitomost odstranit. Jasný. Tak máme tady ještě telefon. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pánové. Já vás oba zdravím. Já mám dotaz na pana Konvičku, už jen proto, že pan Konvička je jeden z mála, který si velmi dobře uvědomuje, že islám je politický systém. A tam bude i směřovat moje otázka. Jenom ještě předtím dodám, tady v Manchesteru v Anglii nedávno policie oficiálně přiznala, že přehlížela ty sexuální útoky vlastně na bílý holky, když to tak řeknu, ano, na britský holky. Četl jsem, ano. A stejně tak mě udivuje, jaký vliv už u nás musí mít ten islám v politice, když, ptal jsem se na to minule, když tam byl pan Tomi Okamura, když Tommy Robinson byl schopný dojet až do Dánska, kde si převzal ocenění, ale nebyl schopný dojet do České republiky. A já si říkám, jak je to možný? Znáte na to nějakou odpověď, pozor, nebo víte, kam až sahá ten vliv? On dojel do České republiky, ale oni mu neumožnili mu ve sněmovně vystoupit. To je rozdíl. Tak to, ano, on říkal, že byl na cestě a pak to vlastně zrušil. Můžu? Ano. Já jsem teda nějak ztratil ten dotaz, ale jasně, je to samozřejmě politický systém a oni v tom potvory ušatý muslimský umí chodit, jo? Takže naučme se v tom sakra taky chodit. Jinak jim ty naše děti fakt budou dělat otroky. Ano. A to fakt není pěkný nápad. Jenom to tak ještě teda zvýrazním, ten dotaz v podstatě směřoval k tomu, kam až sahá ten vliv do naší politiky, protože si myslím, že u nás je přece jenom ještě hodně nízká populace na to, aby ten vliv šahal až do politiky. Teď bez srandy. Protože, řekněme si to tak, k tomu, aby se lidi uplatnili v současné západní nebo evropské politice, tak to opravdu musí být osoby zvláštního ražení. Jo? A to znamená, že tam bude, a to teď úplně nutně, tam bude nadproporční většina úchylů, psychopatů, chamtivců a zločinců. Jo? No a na tyhle ty lidi prostě ty islámské špičky cílí, že jo? Navazujou, zavazujou, kšeftujou a jasná věc, no. A stačí sledovat tu naši politiku a já neříkám, že ten, co jsem to říkal, psychopat, úchyl, zločinec a ještě něco, chamtivec. Jo? To nemusí být jedna a ta samá osoba. Oni nepotřebují všechny 4 ty vlastnosti. Jo? A ono v té politice vysoké moc, abych tak řekl, jiných lidí není. Jo? A pak už je o svědomí, protože pozor, lze být chamtivec a lze být třeba úchyl, ale zároveň dobrý člověk. Jo? Ale jakmile se to vyskytne u grázla, tak to je pro ně prostě kamarád a už to jede. Tak. Takže jenom, když vám do toho takhle skočím, takže si myslíte, že prostě ten vliv je jenom daný v tom, že máme proradní politiky. Že to není o tom, že by tam byli zevnitř, ale že prostě dokázali ovlivnit naši politiku. Že by tam musla byli zevnitř? Ty jsou tam taky, ale spíše na takových těch středních úrovních. Víme, že muslimského senátora Meziana, že jo? Teď si jenom, kolik procent je u nás jako musel, ale přesto si sociální potřebovali dát do senátu muslo senátora, jo? Navíc grázla pro Hance, lhal ve volební kampani, jo? Odmítal říct svou, prostě zmrt, jo? A takže ti tam jsou taky, ale nejsou nahoře, proč by tam byli? To není důvod, jo? To je lepší nějakému vysokému politikovi dohazovat nezletilé slečny, než
tam být osobně, ne? Logicky. Jasně, je to tam, koho si ale lidi zvolej, toho tam potom mají. Kdyby tam volili slušní lidi, je to všechno na nás, přesně. Samozřejmě, že to je na nás, to přesně určitě. Já jsem přemýšlel nad něčím optimistickým a vy jste to řekl za mě. S tím bychom se mohli možná, vidím, hodně čas totiž. Ano, už je to. Díky za dotaz, nám už tady hrozí čas. Takže... Já děkuji za slovo na závěr. Já dám prostor ostatním a děkuji za odpověď. Slovo na závěr, přátelé. Je to na nás. Tak je to na nás, máte pravdu. A já úplně na závěr, pane docente, 9. května od 13 hodin je na Velké Dobré, tady u Kladna, už 7. sraz přátel a rodiny a příznivců Svobodného rádia. Kde... Plantážníci, ale já asi budu dcerce a ženě ukazovat velkou fatru. Aha. Takže tohle není na nás, přátelé. Tohle je na tom, jestli tam bude půl metra sněhu, nebo padat trakaře, nebo něco takového, tak budu ve Velké Dobré. Jo? Dobře. Dobře, velice rádi bychom vás tam uvítali. Hodně. Ale já vím, já bych tam i rád jel, ale chápete, to jsou malé prázdniny. Jasný. Velká fatra byly moje, jak když jsem ještě vydal ve Frýdku, tak to byly moje srdeční hory a já to prostě musím holkám ukázat, dokud tam ještě vylezu. Já myslel, dokud tam ještě jsou ty hory. Ty hory tam, ty tam přežijou a i machometány. Tak jo. Takže díky za to, že jsi si na nás udělal čas. Děkuju, bylo to taky. Zase pěkný popovídání. No a zase za nějaký čas se ozvu, abychom si to zopakovali. Díky a nashledanou. Mějte se, naschle. Takže vážení přátelé, to byl dnešní povídání s docentem Martinem Konvičkou. A my si teď pustíme písničku Honzy Nedvěda po Tondovi Zápotockým. A já předám vysílání dalším studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.